Máte problémy se zloději? Je tu nový líbkej nos. Když ho nastříkáte na květinu, tak vznikne nos. A za 10 minut naroste nos. A chcete, aby zmizel nos? Je to ani nos. Když ho na květinu nastříkáte, no, si zmizí po 10 minutách. Tento přípravek zakoupíte v každém obchodu i hračkářství. Dobrý, stačí.